novodobí rytíři, anteli. Muži, novodobí rytíři světla, již cváláte na svém koni krajinou v plné zbroji. Ne ve zbroji určené k ochraně, ale ve světelném brnění ve smyslu otevřené srdeční čakry, která tvoří světelnou záři kolem vás. Jedete pevně a pozvedáte svůj meč. Není to meč určený k boji. Je to světelný meč. Jako symbol síly, stability, pevnosti, napojení a jasnosti vizí. Máte i štít, ale ne na obranu proti útoku, ale jako světelný symbol. Jako vysílač a přijímač informací, symbol, vizí. Vy již záříte světle majáku. Mlha se před vámi rozpouští a vy vidíte ženy, které byly pro vás dosud neviditelné. I oni září nádherným světlem. I oni jsou majákem, portálem. Již neexistují žádné clony, závěsy, opony, zdi mezi vámi. Klapky na očích a srdci se rozpouští. A vy vidíte, vy cítíte, vy vnímáte, vy víte. Víte, že společně máte velkou sílu, která dokáže změnit tento svět. Nejste mužem, který dá ženě na nohu kouli, pouta, ale mužem, který dá kotvu, stabilitu. Ona se pak otvírá plně svému napojení, poslání, tvoření. Rozkvétá a voní jako růže. Přináší informace, tvoření, intuici, radost, lásku sobě, vám, světu. Nabízí pohár, grál. A vypijete plnými doušky. Vaše portály se spojují. Společně tančí. Vytvářejí ohňostroj. Vy máte tu sílu, když se ženě podlomí kolena, ji vzít do náruče a zvednout z popela. Jste vděční za posvátná partnerství, která vznikají na nebesích a sestupují na zemi. Jedete se svou princeznou na koni do zámku, kde již společně usedáte na trůny jako král a královna se svými korunami a žezly. klíček srdci.cz Ivona Antalii. Hudbu a hlas propůjčila Miera.